Hra Lidovy detektivky, část 6. Hra Lidovy přátelé. Hra Lid řekl, ty ryby mi dejte. Hra Lid tam viděl ty dva chuligány, ale ty dva chuligáni ho tam neviděli. Hra Lid se jim do nich hned pustil a začal je mlátit. V tom okamžiku ho Slajerek s Hebehebim poznali. Byli to ti nejlepší přátelé v dětství. Ale Hralid byl strašně tvrdohlavý, takže ani když Hebeheb se Slajerkem mu říkali, že to jsou jeho přátelé, tak je mlátil dál. Ale v tom Slajerka napadlo, že když mu řekne o Bildr čepičce, tak by mohl přestat. Tak řekl, Hralide, Bildr čepička. Hralid přestal a koukl se jim do tváří. A Hralid Slajreku a Hebehebi, jste to opravdu vy? Slajrek s Hebehebim řekli, ano kámo, jsme to opravdu my. Hralid řekl, promiňte. V tu chvíli tam vběhl dědecké s Péťou. Vrhli se na Slajreka a zlomili mu holeň. A Hralid zařval, dost! Ale bylo pozdě. Slajrek se tam válel bolestí. Hralid si vzal ryby do batohu a vše jim vysvětlil dědeckovi a Péťovi. Slajerek řekl, musíte mě odvést do nemocnice. Nastoupili do letadla, kterém přilétli dědecky s Péťou a letěli.